No, improvizovaná lednička. A losos, rýže. Tak co kluci před nástřikem? Jak? Pohodička? Ne do vozítka, ale no. To bude v pohodě. Aspoň máš, vole, papuče, a ne jak já, vole, když jsem si zapomněl. Nebuď nervózní. Výborně, na to já jsem zapomněl. Hlavně, že, vole, jsi měl všecko na holení. Já jsem po nástřiku, černá huba. Rádička, tady už se to plní. A kluci jsou na nástřiku zrovna teď. Tak, cukrovačka, zase marmeláda s aršídovým máslem a rýžáky. Nejlepší záležitost. Startovní číslo 119 Filip Marta Prostěvitko a 100... Děkuji. Vpravo bok. Se startovní číslem 82 se přichází představit Daniel Hapala, FIT KO Staré Město. Dalším závodníkem je Martin. Děkujeme a předávám slovo hlavnímu rozhodčímu soutěže. Děkuji. Pánové na přední čáru. Střed je mezi 82 a 106. Základní postoj. Pravou bok. Pravou bok. Pravou bok. A čelem k rozhodčí pravou bok. Startovní číslo 3 a 106 vymění si pozici. 40 a 108 si vymění pozici. A 82 a 126 také. Pánové, pravou bok. Pravou bok.
potom na kategorie fyzik muži do 182 cm. Můžete odejít do zákulisí. Tak, děkujeme. A v úvodu jsme viděli, všichni finalisté přicházejí na pódium. Místo třetí bronzová medaile Daniel Hapala, startovní číslo 80. Doplnit vitamíny, je potřeba, zelený ruky, ty vole, jak vodník. Tak, zarec, já mám po závodech. Dneska z toho bylo na Partner Cup Čelákovice třetí flek. Takže za mě relativně spokojenost. Vím nějaký chyby, co jsem tam dojebal, že ten posing nebyl třeba úplně 100%. Bylo to takový všechno ze začátku, co jsme nastoupili. Celkem rychlý. Rychle nás nahnali, rychle jsme museli odpouzovat. Vím, že to nebylo ono, že to nebylo úplně 100%, ještě tam bylo strašný horko, takže takový nesvůj. Takže si myslím, že to mohlo být o kousek lepší, ale jinak jsem celkově spokojený, nějaký jídlo už tam padlo a od zítra další superka a zase Brno.